Takže čus lidičky, jsem tady se zpátky já Wonderbaum, tentokrát tu takového krátkého randomu a chci vám v něm ukázat, jak si tak nějak představuju nějaký lidi. Takže třeba například lidi, co trpějí demencí, to vypadá asi nějak takhle. To jsem třeba někdy například i já. Nebo taky... Nebo třeba lidi, kteří jsou zase až moc chytrý. Pačako, já to vím, já jsem se to doma učil. Teďko přijdu na řadu lidí, kteří jsou závislí na Facebooku. To vypadá asi nějak takhle. Odepiš. Ne, teď mi nemohla spadnout Wi-Fi, Tak takhle nějak vypadají lidi, kteří jsou závislí na Facebooku. Jak si představují úchyly? Asi takhle. OK, to by bylo něco k úchylů. Nyní přijdu na řadu lidí, kteří jsou neskuteční vypravěči úplně úžasných příběhů, který zažili a který jsou úplně nemožní. Kámo, já jsem tam šel, hej. Normálně já jsem tam vešel, já jsem se tak bál, byl to ten starý barák, přesně ten, kam se nikam nesmí hlídají to fízlové, já jsem se tam dostal. Nebudeš mi to věřit, mám to doma na kameře natočený, já jsem tam šel, kámo, já jsem si přišel v Outlastu. Nebudeš mi to věřit, já ti to ukážu. O den později, hele, tak co, máš tady tu kameru, abys mi to mohl ukázat? Hele, ty vole, sorry, já jsem na to zapomněl, tak zítra, jo? OK, to nevadí, v pohodě. No, jenomže za měsíc? Hele, tak ty vole, hej, ukážeš mi to už. Ty vole, počkej, jo, já ti to fakt přinesu, neboj. Takovým lidem se opravdu nedá věřit. No, a nyní nastupují na řadu lidi, kteří jsou úplně normální. Ne, to byl samozřejmě jenom vtip, normální lidi jsou takhle. Tak já doufám, že se ti videjko líbilo, pokud jo, zanech like a odběr, pokud ne, tak zmiz. Tak jo, tak čau!